Pojďte. Jo, třeba tuhle, jako tobě Káča chtěla, aby si šel mít nádobí a ty začneš fňukat, že to není mužská práce, kamaráde. To, no, co bych neviděl, víte, tati, no. Mně tě bylo až líto, když jsem se na tě koukal. Ale prosím vás, vy přece taky nikdy nemějete nádobí. Ne, ale proč? Aha, protože jsme nikdy neřekli, že nechcem. To je ona, pusť mi to, Peťo. Ty si myslíš, že s tím na mě maminka nepřišla? Ne. To bylo to první, co vždycky ženská udělá, když se vdá. Rozhlídne se, vidí nevyužitej mužský a už ho žene ke škopku. Já dřív byl taky neznalý jako ty, ale Péťa mi poradí. Počkej, pojďte ještě. Kde pak odmítnout nebo se spouzet? Do toho se musíš hrnout. To bys koukal, jak já jsem se do toho hrnul. Já jsem povídal, ježišmarjo, maminko, já vám tak strašně rád mají nádobí, jo. A doma mě to nechtěli nějak nechat. A maminka, oni tě doma nenechali a proč? Ráda bych viděla, ráda. No, já zase na to povídám, já na to povídám, že jo. Já nevím, maminko. Je to ona maminka moje, byla tam taková nervózní. A takhle vezmu do ruky dva talířky a hrneček, jo. A pink. Ježišmarjo, co to děláš? Povídá maminka, jo. A Pavla na to zase, jo, co mu to dáváte do ruky, takový krásný hrneček. Maminka, zrovna a, tenhle je no, ze servisu. A Káča na to B&B a to se měla do výbavy a tak a to a no. A pak už nás vždycky do kuchyně nepustili. Hele, to musíš... Rozumíš? Diplomaticky. Myslím. Jo. A nebo pasivní rezistence. To je věc. Péťa, pasivní rezistence. Na to ty seš kubelík. Já na tě někdy koukám a já ti mám. Jo. Tuhle, víš, takový krásný mraz. Pozor, jo, pozor. Péťo, musí se dojít oběd na tuhlí. Péťo, tak slyšíš? Jo. Péťo, uhlí. Co? Musíš oběd na tuhlí, rozumíš? Jo, přiložit uhlí. Ne, přiložit. Objednat. Ježišmarja, já to radši objednám sama. Kamaráde, to je koncert, to je přímo Paganiniho ďábelský trilek, to je dar, chlapče.